Když potřebujete jednoduše, ale hlavně bezpečně poslat někomu velký soubor, který by neprošel mailem, můžete využít službu Firefox Send. Je to služba od autorů prohlížeče Firefox, ale to je tak jediné, co s tím má společného. To znamená, nemusíte se bát, že byste k tomu potřebovali mít ten prohlížeč. Je to webová aplikace a funguje v jakémkoliv prohlížeči. Stačí jít na adresu send.firefox.com. Objeví se vám aplikace. Když se tam nezaregistrujete, tak tu službu můžete použít pro soubory velké 1 GB. Když se zaregistrujete, tak můžete nahrávat soubory 2,5 GB velké. A taky máte spoustu jiných možností. Ale i v té základní verzi můžete nastavit, že třeba platnost vyprší po jednom stažení, ten odkaz bude platný jeden den a můžete to třeba ještě ochránit heslem a můžete tam to heslo třeba potom poslat SMS-kou někomu. Tak, když kliknu na nahrát, tak se mi vygeneruje odkaz, který můžu skopírovat a poslat mailem.